V tomhle videu, který jsme vydali před 3 dny, jsme s Vice započali challenge až do Radiantu, kdy budu pěkovat jenom jí. No a vy jste si v komentářích odhlasovali, že chcete Vice Guide ultimátní na všechny mapy a tak dále. No dneska je to tady pro vás. Tohle video bude extrémně obsáhlý, protože vám ukážu všechny mapy, setupy, lineupy, jak hrát za Vice, jak hrát proti Vice. A ohodnotíme si každou mapu od 1 do 10, jak dobrá tam ta Vice je. Takže si vytáhněte notýsky, pokud se vám to bude, znamená nechat like a tak dále. Každopádně nebudeme to zdržovat teďko, jdeme rovnou na první mapu Ascent. Vždycky na každý mapě se ukáže minimálně jeden lineup, jak se hrát za atak, jak se hrát za defend a jak teoreticky hrát proti Vice, co od ní očekávat a tak dále. Tady na Ascentu můžeme ukázat za atak, pokud nemáte flash, můžete flashnout tady pro váš tým takto. Nebo se ho nechat a flashovat takto pro váš tým. To sám budu ukazovat, používám sám já. Tady máte 2 lineupy, můžete si dát na CT, tady jeden lineup, druhý lineup, tady na žirafu. Bum bum, otevřete. Lidi nemůžou píkovat, je to jako slorby. Pokud nemáte sentinela, dáte volu na záda. Pokud máte, můžete dát třeba na CT. Samozřejmě můžete hrát mid, dáte volu jako trapu na Ačko, takže jedete třeba sem, flash mid. Druhý styl můžete hrát atak a třetí styl můžete dát atak, dojete Ačko, dáte tady volu, flash opět pro váš tým, můžete takhle agresivně flashnout, nebo pro váš tým takhle můžete flashnout do sajtu. A tady máte i ještě jeden lineup na Ačko, pokud si ho pamatuju, to měl být na Heaven. Je tak. Nemůžu vybíhat a týpek za genem taky bude slownutej, nepříjemně. Tak můžeme jít na defend, na Bčku, vždycky chcete mít jeden slovíšek tady, takhle přesně na tomto místě, ne dovnitř a takhle ven, aby když to otevřete, tak aby lidi byli slownutý až venku, na co největší ploše. Pokud nemáte opět sentinela dalšího, protože Vice jaký sentinel, tak někdy se k ní nebere další sentinel, máte si volu jako trapu na mid. Pokud byste měli v týmu sentinela, abyste prostě hráli solo Bčko, můžete si hrát tu trapu, a nebo si dáte tu fintu, no to si můžete dát pozor, že budete hrát proti Vice, ale velice častý setup, tady si dáte volu. Tak takhle flash, enemáci projedou, aktivují vaši volu, vy stojíte tady celou dobu, aktivuje se vaše vola, flash, red click, na skle, nejvíc easy setup, takže proti Vice, pozor na tuhleto, pokud tady bude vola, nejspíš jste u setupu, na to pozor. Tam další muliček, jak říkám, tady jeden na main, druhý muliček je velice dobrý tady na button, tam mám vždycky buchutě duelisti, jakmile uslyšíte dash, otevřete tuhleto, dáte si flashík, například sem, pak abyste se neflashnuli sami ze schodu, až půjdete. Musíte si hrát trochu na kraj, víc, teda za kraj, ne na kraj, právě ne na kraj, kdyby byl úplně na kraji, ta finta, jo, pozor, ten flash je extrémně velký úhel, flash, jo, když bude teda flash někdy na kraj, tak bacha, neflashnete sami sebe, protože, jo, má to obrovský range, vždycky za roh, pokud na ten flash chcete hrát, kryjte jako za roh, all good, dětka dešne, aktivuje se vola, aktivujete se tady jeden molík, druhý molík, flash, padíte, má ty izolovanou ve dvou slovech. Easy kill, na defendu, Vice je insane. Na Ačku, jednoduchý setup, který rád používám, buď tady ta vola, nebo jde ještě tady trochu vzdálenější, stejná vola, která můžu vám být až sem, tak pozor na to. Molík zase před main, klidně druhý molík na short, tady to není žádná věda, tady z toho tolik vymyslet nedá. Buď dáte tady flashík nahoru, nebo ještě dobrý flashík. Je teda trefit takhle sem, když půjdete na generátor, tak je víc advanced flashík. Můžete dát až sem. Tenhle ten flash podle mě hodně solidní, ne? Flashuje to lidi z mainu, flashuje to lidi v bojách venku, už na buttonu. Vy si píknete z generátoru a měli byste být safe, nedostanete blind. Vy máte slepýho týpka. Nedej bože, tady budete mít druhý molík. Výjdou, zaplete molíky, flash a jezdíte. Každopádně, když ty setupy vypadají skvěle, z mýho testování Vice na Ascentu, Ascent je jeden z nejslabších map, protože prostě Killjoy na Ascentu úplně insane a Cypher taky, takže tuhle ty mapě z Vice dávám 5 z 10. Hodně to tady odsejpá, takže když jste nějakýkoliv dotaz, si určitě pište do komentářů. No a my jdeme na druhou mapičku, která má vyšší hodnocení než Ascent. Je to taky od A a je to Abyss. Pokud chcete mít Ačkový gameplay, musím zmínit, máme novýho velkého partnera, pokud koukáte na to, tak určitě víte, o co go, je to Madmonk, tohle je produkt Madmonk, tohle je Madmonku produkt Champion, ještě mají Greens, všechny tyhle ty 3 produkty, celá firma, je teďko se mnou partner, v popisku máte ještě tak odkaz na madmonk.gg/kanzer, může doporučit, tady máte vitamín, abyste cítili dobře overall, aby vám nechybělo nic, budete mít lepší pocit ze života, no a tady máte klasický booster, všichni známe, zdravější energetiáky, zdravý jejší kofein s L-teanínem, takže ta energie vám tolik nevystřelí a tolik nekrašne, vyjede prostě ta energie a potom pomalejš, nebude tam žádný pád, potom když si dáte něco sladkého, určitě to znáte, nějaký energetiák, tak potom to padne tohleto. Se vám nestane, každopádně stop, zpátky k videjku, Abyssos. Tak začneme opět na ataku, tady opět prostě vám ukážu 3 verze, jakoby, co můžete na té mapě dělat, že jelikož tady jsou na sajty a mid, můžete tady opět aminovat, tu ten flash, ten je insane, tady ten flash házejte.
takhle popnete, abyste vyběhli, tekli si ho, můžete se vzít zpátky, potom pojďte do sajtu, pokud se hodit co nejvyšší flash, třeba tenhle, ten narazím já, půjdete na to, to je ten flash, podle mě hodně OP, ty lidi takhle v backsideu dostanou blind, když člověk bude hodit tady, dostane blind. Já myslím, že tohle to si zaslouží like takzvaně. Zapomněl jsem, když půjdete Ačko, volu, nejspíš nemáte opět, pokud nemáte sentinela, volu dát takhle, pokud máte sentinela, můžete na abysu abuzovat to, že když plantnete, no ne na abysu, ale na všech mapách, ale když overall to funguje, tak tady budete plantnout to, vy můžete dát volu sem, takhle ta čárka by byla trochu venku vedle toho spike, aby to spike nezničil, ale když lidi přijdou a budou chtít na spike, tak ta vola se aktivuje a vysune je pryč z té bomby, takže to máte jako afterplant insane. Potom prostě klasicky to jsou slow orby, tuhle to prostě přemýšlíte, nemám jako na slow orby, nemám na to tady náčku, nemám line-upy, nebo nemám, to neházejte, prostě házejte vždycky ty slowy jakoby na místa odkud animace budou retakeovat, je to prostě, je to jako slow orby, jo, opatrně vás nevyčapuju, když to držíte, ale prostě tuhle něco taky házejte a animace bude mnohem těžší na to retakeovat, a nebo můžete dávat samozřejmě i tohle, jakoby ne na bombu, a trochu před bombu, aby to udělalo kolem ty bomby, a než lidi půjdu na spike, tak prostě vy vycítíte, než lidi půjdu na ten spike a aktivujete to, když budou třeba někde tady, tak to aktivujete, aby se jim mnohem hůř k tomu došlo ten spike a nebudou jít i do toho slowu na ten spike, takže jde to použít jako afterplant molík, je to afterplant slow, obecně na všech mapách a všude, která takhle využít. Kdybyste chtěli hrát mids, vice, máte tady dobrý flash takhle pro váš tým, tak ho prostě otevřete, kdokoliv vás bude holdit, jo, tak tady dostane prostě full blind. Když se insta seberete, nic special na tom midu. A kdybyste chtěli jít B, zase Vajra, pokud nemáte sentinela, hodí se sem ta Vajra. Jo, tady nemáte jak to zavřít jinak celý, tady je to prostě moc krátký, no to byste to zavřeli. Prostě zavřete tuto, ale tady někdo projde zase, jo. Nejde prostě zavřít obě věci. Takže tuhle ta, abyste měli pokrytej ten fast flank. Ale celkově, jakoby s tou Vice, máte jenom jednu Vajru, takže chcete pokryt ten nejvíce pravděpodobný flank, aspoň když už ne všechny. Tak aspoň ten nejrychlejší, uvidíte tady ten pattern na více mapách, co s tím dělám. Tak, tady máte lineup z stránky, kterou vám dám do popisku. Popisku budete mít stránku na lineupy, kde se nemusíte nějak přihlašovat a je jich tam docela dost. Ne všichni jsou dobrý, ale můžete si je určitě projet. Já sám jsem tam teďko si to projížděl a tuhle ten lineup. Tak tenhle zrovna, který jsem doufal, že tam bude, jsem nenašel, každopádně já ho najdu. Chtěl bych mít lineup i sám pro sebe na Radiantem, kdy jsem. Takže si takhle pingnu, dívám se nahoru, zkusíme třeba sem kliknout, co to udělá. Pokud tam nedopadne. O, hodně close, když to otevřu. To skoro on. Tady lidi ale nejsou zpomalený. Nahoře jsou, jako tohle není vůbec špatný lineup, ale my když to posuneme o trošičku jenom, to znamená, tady někde jsme to házeli, naštěstí máte tam timestampy, tady jsme to házeli podle mě. Můžete tam trochu wave, třeba sem tady do toho bodu. Tady to mělo padnout přímo na to místo, kam si já přeju, ne? Ano, tady máte, našel jsem vám pro toto video a pro sebe lineup na Vice, na tohleto místo, kde vždycky někdo stojí a vždycky vás může od někud píknout. Teďko už vás nebude chtít píknout, bude v tom slowu stát. To už dá, když půjdete Bčko, nebo co já rád dělám, místo tohohle ještě, vyběhnu tady insta s tou Vice a hodím flash sem. Protože vždycky někdo stojí tady a holdí, že vy jí takto flash, vyletete sem. Klienete si to. Nebo pokud se tady vám to nedaří nikoho chytit, můžete hodit tuhle ten flash je pro mě next level dobrý. Nikdo ho nečeká, je to fakt strašně silný s tou Vice. Tuhle to můžete hodit ze safe pozičky sem. Tady to blindne úplně všechny, až budou stát kdekoliv. Tohle to je za mě insane flash, takže tady ho máte naserverovaný ode mě. A opět finta s volou. Jo, tady bude plantnuto, hodíte volu sem. Mělo by to fungovat. Tak, za defense wise, velice dobré tady na Bčku. Vidíte si tady někde slowvík. Můžete hodit volu tady na anti-jump. Jo, tady jenom projedeme všechny možný různý setupy. Tady actually to je hodně. A všechno to funguje, to se tady ukazuje. Tady máte po bariéře, můžete hodit tuhle ten flash. Zbočka spadne bariéra, potom můžete hodit tuhle ten flash. Tady, když lidi půjdou vám tady, tady se vám aktivuje vola. Když se ho zapnete. A je tak vysoko, že by měl flashovat lidi i v mainu, ano. Koukejte, je tak vysoko, že tady taky budou lidi slepí, takže můžete si pro takovou stranu píchnete. A pokud nemáte opět sentinela a bojíte se, že vás někdo lurkuje, házejte tu tu volu. Je to jako snapodrapa, prostě tady tu volu. A musíte hrát na setu bez ní. Mids vice moc nehrajte, overall, na defendu. A na Ačku, určitě něco jsem zapomněl, jo, takže... Jo, ultinky třeba by vás zajímaly. A ultinky jsou jako killjoy prostě. Na ascentu jsem neukázal ultinky, ale je to jako killjoy na ascentu. A tady vám je ukážu. Jo, na Ačku tady volu dávám teda tuhletu. Přímo do té voly, jak šli, tady dávám tuhle ten slow. A druhý slow si buď nechávám, abych ho hodil, když chodí se často na mém ranku blitz. Takže vezmu to, tady slyším, že jdou jakoby Ačko odtaď.
Dobrý voice crack, tak tady stojím, takhle si stoupnu a hodím takhle slow. Ten se odrazí sem. A jakmile oni zničí tu ventku, já tady to odevřu a vím, že prostě nemůžou vycházet pořádně odtud. Snažím se hodit lepší než tuhle ten centík, co jsem hodil. A můžu se soustředit na main, kde na main já mám položený tuhle ten flash většinou. Jak můžete vidět na streamu. Jo, tady mám flash většinou takovejhle. A s tím potom můžu hrát jak tady na ten drop, tak na ten main. Takhle si flashnu, tím píknu, ten mi PVčko vypadá takhle. Skoro není vidět prostě ten flash, jak to je v těch texturách, takže to je insane. A ultinky teda, abych ukázal, tak jsou jako killjoy ultiny a ještě taky super tip, to už jsem ukázal v videíku. Ten range je stejně velký jako vaše stepování, skoro identicky. Jo, tím je o milimetr jako větší, to je ten range. Ale prostě jinak, když vidíte vy váš range takhle, vezmete ultinu. Jo, a chcete ultit prostě co nejvíc, takže tady budete buď ultit za atak. Nebo za atak, potom na Bčku vyultíte takhle, nebo i v afterplant můžete takhle vyultit. Jo, takhle vyultíte aspoň CT. Nejlépe samozřejmě bylo, kdybyste se dostali sem. Tady odsaď vyultili za smoku třeba, ale je to hodně, tohle bude hodně náročný, co tady jako ukazuju. No a za mě je Vice insane na retakey. Jo, prostě ultinku hodíte odsaď, tady bude vždycky smoke, takže může dojít až sem, tady dáte ultinku. Nikdo nemůže pushovat CT, musí být v mainu jenom se zbraněma. A na Ačku to je taky absolutní slast. Použijete nejlépe odsaď tu ultinu. No to vezme skoro celý main a i backside. Kdybyste krosnete, byl smoke a krosnete sem. Tady když krosnete a bude tady smoke, takhle ze smoku vyultíte i tuhle ten roh, i tady ten roh, úplně všechno. I tuhle ten roh. Tohle je nejlepší ultina na retake, pak tohle vám bude vyhrávat kola. A tady si to musíte dostat. Vice za mě na abysu, 7, 7,5 z 10. Pojďme na mapu, kde je ještě lepší Vice podle mě, než tady. Let's go. Tak jo, nacházíme se na bindu, ukážeme si opět jakoby moje nejoblíbenější, to co já provozuju, jaký jakoby buffingy takzvaný, kudy chodím, do češtiny prostě moje cestičky, kudy rád chodím. Jo, takže na začátku kola tady spadne bariéro, můžete hodit takovýhle flash, už od bariéry, můžete hodit tuhle ten flash. Aby vás nikdo nepíkl, dojdete na close a jste safe. Nebo si ho necháte, projedete jen tak bez flashe, můžete hodit tuhle ten insane flash, který vám dá info, to myslím někde v hůdce nebo ne, když to nepískne, může být maximálně tady. Je. Yeah. Kam se dal ten flash? Tak na tohle pozor, tohle to jsem teď to, se tady to obehrál. Takhle musí být ten flash. Tak, takhle. Takže můžete flashnout někoho ze sajtu, ale nepravděpodobné, nepravděpodobné, okej. Okay. Jako může to někoho flashnout do sajtu, musel by stát takhle. A i tak vlastně je to pro vás indikátor, že někdo kouká tu huku. Takže tuhle to hodíte, když to nepískne, můžete se úplně vesele tady vyběhnout. Jenom bacha na tu ten angle, na tu ten angle. Dobrý flash. Na long, klasika, jo, buď tady ten, nebo tady ten. Moc tady rád nechodím. Můžete hodit i tu ten, abyste mohli píknout. Abyste mohli projít. Potom do sajtu budete házet normálně bez line-upu, prostě takhle jak slow orby na odraz, aby nemohli týpci vybíhat ze sajtu. Samozřejmě, kde potom, když budete hooku, tak můžete hodit do backsajtu, ten molík nic se nestane. Každopádně tady line-up na bind, jak jsem slíbil na každou mapu, bude line-up, tak tady máte line-up na flash, ze kterého se zblázníte. Tak ale musím někoho najít. Jsem zapomněl, kudy to bylo. Tak, našel jsem ho. No, jeli tady ten flash, postavíte se do toho rohu, musíte zalénit takhle do toho rohu, kliknete tady se najdete crosshairem napravu tady toho modrýho šmohu, kliknete znova a ten flash se dáte ze zhora, ale co na tom flash je insane, dáte sem takhle, jo. On jak je prostě jak kitka, má obrovský range toho flashování, tak když směřuje směrem nahoru, tak flashuje dopředu před sebe, takže týpek bude stát tady. Je blind. Bude stát backsideu. Je blind. Bude stát tady na close s elbow. Je blind. A vy, když budete vybíhat z longu, nejste blind. Absolutně insane flash. To vám, že nasáváte a stále zapisujete tu hodnotu. Si. Pak ještě jednu fingu, na kterou jsem přišel, jsme tady na tom bindu. Afterplant můžete vzít. Hledete bombu. Tady nedáte pořádně tu volu na ten anti-defuse. Maximálně jste měli tady, dáte bombu sem. Tady bude plantlá bomba. Budete hrát B long, afterplant. Budete mít u sebe flash, tak neházejte flash sem. Ale podívejte se směrem k hůdce a tady na to místo a klikněte sem, jak to mám já. Ten flash dáte až sem pod hůku z tuhletý strany. Není šance, že člověk, který nezná Vice, teda samozřejmě Vice main, uvidí flash, že dáte flash sem a otevřete flash odsaď, že to bude čekat, jestli to udělali z longu, bude čekat, jestli to udělali z hůky a potom vy máte moje mysle jako pení z longu. Tohle, na tohle jsem přišel vlastním gameplayem, takže doufám, že ceníte tuhle ten tip. Poté, když budete chtít Ačko jít, já rád jsem tuhle ten flash, jen tak abyste sebrali jim angry, sebrali jim píky, jo, potom nějaký slovíky do backsideu, takhle na odraz.
aby se jemu spíkovalo a tedy. Jo, volu na bindu, na ataku, vždycky dávám tuhletu, protože prostě, jak jsem říkal, to ten fast flank, pokud nemáte sentinela. Je dobrá, samozřejmě ty voly jsou dobrý na sajtu, ale za mě tady je větší hodnota toho, že váš spoluhráč nemusí tady zůstávat a může s váma hrát aktivně na sajtu nebo jít pušnout čavry a nemusíte se někdo bát toho, že dostanete záda. Maximálně takhle longem až přes kejvku, ale tam je takový procento toho, že se to stane, že prostě jsem ochotný ho akceptovat, to procento toho risku. Tak potom půjdete dál s flashem, vezmete si flashem takhle lampy a už chillujete, už to je vaše, tady si dáte afterplant a víceméně jste vyhráli kolo, tady už si chillujete, můžete si přehodit co ještě sem, kdyby náhodou se potom někdo plantne pro vás, kdyby náhodou jste se dostali do nějakého klače, můžete zahrát na svůj flashík takhle klač. To by bylo pro atak. Jdeme na defend. Tak na defendu mám Vice radši na Ačku. Buď tady máte basic volu prostě takhle rovně. Nebo já používám tu volu. Tak tady mám tu volu. Tak tady vola. Tuhle ta vola. O moc lepší. Protože tady tu volu zjistí oni a žijou až tady. Pokud já to tu rovnou, budou oni vidět hned. Když už jsou tady a můžou kolem toho zahrát, můžou prostě rovnou vyjít všichni. A tady prostě budou na nějakém zvláštním místě. Mám tuhle tu všechno prostě rád. A hlavně když se aktivuje, tak funguje líp pro vás, že prostě ji nemůžou přeskočit do všech stran, musí přeskočit tady. A vy potom s ním hrajete na hevnu, máte slow ještě zatím hozený. Musíte aktivovat se volu. No, to je toto, tady ještě můžete mít flash, mimochodem našel jsem tady nějaký nový flash včera. Tady tenhle flash jsem našel včera. Nevím teda jestli, ale ještě nefixnout tuhle ten flash. Ale já myslím, že tohle to je solidní, jakoby solidní se to. Jo, takže tady ten flash k tomu můžete, tady aktivujou, vy zvedete slow, aktivujou flash, píknete ze mnou. Já myslím, že je solid. Potom eco stratu vám tady musím ještě ukázat rychle, tady ta vola, jděte si volu sem, tak ta na šikmo. Vezmete si flash, dáte si ho tady na konvičku, funguje to skvěle, aktivuje se vám vola, zapnete flash, skočíte na týpka ze shotenu, týpek tady staklej. Prostě v ringu s váma, většinou mají ten cíle scén, takže můžete rovnou předměřovat sem do toho rohu. Je to krásný, je to krásný. Jak říkám, to Ačko je skvělý, Bčko jaký víc basic, prostě no, volume na long, tady slowíky, od hůku, taky to funguje, no to je taky víc basic, můžete si vybrat z těch vol, takhle víc, tady ty voly, co házím, tak podle mě jsou jakoby všechny aplikovatelný. Jo, všechno to jsou úplně v pohodě voly, ale není to tak kreativní. Jo, flashíky prostě si dáte tady na backside. Nebo jako cypher kamerku můžete házet flashe. Tady jsem nahoru, dozadu. A je to všechno, jsou possible setupy takhle na hooku. Jo, takhle flashnete si hooku jenom z netradičního místa, nemůžete nikdo dodžnout, maximálně to. Maximálně z toho místa, ale vy když toho flashnete, tady z toho místa, kde jsem to dal já, tak píknete takhle, jenom takhle píknete a chill. A ještě ultinky samozřejmě fungují skvěle tady, ultinky fakt skvělý, tady s elbow, jako Vice ultina na retake, tady s elbow, nebo i za atak Vice ultina na take bečka, tady z tohohle místa, jak stojím, i z hooky, jo, tady opatrně na wallbangy. Náčku je to horší s tou ultinou, musíte jít do šavru, aby byla dobrá, musíte ze šavru to vyultit a něco mít do lamp, ještě váš tým. A takhle ty ultinky můžou být v pohodě. Za tak to není tak dobrý na tom Ačku. Na retake už to je trochu lepší, ale furt to jaký chabí. Na Bčku ty ultinky jsou insane. Je ultinkovat z Vice, chodit na B. Bind overall z mý experience 8 z 10. Pojďme se podívat ale na mapu, která je 10 z 10 z Vice, na který jsou fakt vždycky užívám. Mám tam velký win rate. Tím, že tam má z nějaký důvodu strašně velký impact. Pojďme na to. Tak nacházíme se na havenu, zřejmě tu horší stranu podle mě, což je atak, který jo, má horší kontrolu než jiný sentinelové. Prostě hodí se tady defaultně třeba volu na C, aby nepušli. Můžete teda týmu pomoct takhle flashem na take longu. Jo, že takhle flashnete ještě pro tým jako breach. Můžete hodit i slow do shortu, aby nemohli píkovat, jo, Ačko můžete takenout s týmem. Pomoct takhle a pak rychle zpátky k midu, jo, Cčko máte takenutý a holdíte mi, tohle je váš prostě gameplay. Je to těžký ten atak dost, protože prostě nemáte dvě utilitky na holdění. Když váš tým takeuje Ačko, tak vy můžete taky udělat to, že si hodíte takhle flash na midu aspoň, abyste viděli nějaký push. Vezmete si ho zpátky, bo jenom máte volu na Cčko, hodíte garáž. Potom si hodíte tady flash, popnete si ho, přimnete si okno. Jo, je to prostě těžký, jo, můžete prostě tady stát v tom okně a chillovat. Já jsem si tady v tom videu kubu line, takže si ukážeme, když půjdete Ačko s týmem, půjdete longem. Tady na té stránce, o které jsem mluvil a máte ji v popisku, když tak. Je tam strašně line-upů na některé mapy. Tak tady hodíme, jsem se naučil jako skrz videjku nový line-up na backside slow by to měl být. Aby nemohli píkovat, ukáž. Vidí to teda dlouho, ale
Jo, je tam? Podle mě hodně v pohodě, tuhle ten. Tuhle to hodíte, když půjdete long s týmem. Můžete hodit tady flešík jako blíž ještě. Třeba tady ten. Patrně, ale nejste moc vidět. Ten range tím flešíkem je malý, ale když si poskočíte, jak tam dohodíte. Pocha neflešete svý, tuhle ten flash může být v pohodě, jo. Flešne to tady týpka na graffiti. Neflešne. Lepší by byl možná tuhle ten flash. Tenhle byste hodili. Ten je insane. A nebo samozřejmě na back se jeterka a finte ještě s flashema. Tuhle ten box nevnímá flashe jakoby pořádně. Koukejte. Ten flash není vidět. Ale flashuje to. Takže můžete dávat tuhle ten. A nebo z druhé strany, když jste na defendu. Můžete hodit tu ten. Ne, tu ten ne. Takhle. Ten flash není vidět. O, pardon, ale pozor, aby vás to flashlo. Tohle to je zvláštní. Tento flash, úplně tohle taky fixnou, takže jdeme dál. Co se týče jiných utilit, na hybnu to většinou házím i za tak od ruky prostě. Jako slow orby se sejčkou, i když na to taky můžete mít line up, prostě házíte. Tak kde se někdo myhne, třeba se hodíte slow, aby nemohli píkovat zase. Potom hlavně na afterplanty, ty slowy jsou insane prostě na, jakmile se dostanete ke plantnutí spajku, házet prostě do garáže na zpomalení, na CT na zpomalení. Na všech sajtech prostě na zpomalení, nebo zase na side takhle a než se dostanou na spike, tak to otevřete. A nebo samozřejmě ještě, pokud byste měli dva sentinely, nemuseli jste nic hodit volou, tak hodíte tady na ten plant třeba insane tady ta vola. Jo, oni dojdou ke spajku, musíte dojdou z té strany, jo. Dojdou z té strany ke spajku a ono je to vysune pryč a nebo se k tomu spajku moc dostat a máte 8 vteřin after plantu vyřešeno. Ultinky úplně chillovka, znáte toho Killjoy, tady ze shortu, vezmete úplně všechno. To samý z garáže jako Killjoy, jo, tady odsaď. Tady dáte jenom, backside to můžou být, kam hodíte potom přázný slow. Jo, tamhle můžou být jenom, nebo když budete chtít Bčko jít, samozřejmě zpřed Bčka. Bang, vezmete i garáž, můžete plentit na celing. Se smoučkem tady, krása. Jak říkám, tohle byla její slabší strana, ten atak. Zase mám tady nějaký možnosti, kudy se můžete hejbat, co je dobrý. Všechno, co ukazuju, tak prostě nejsou jakoby možnosti, co můžete dělat a můžou fungovat. To jsou ty nejlepší možnosti, které 100% mají nějakou hodnotu, nějakou value, nějaký impact, že to něco prostě proti enemákům udělá a pro vás to zase taky pro vás něco udělá. To, co dělám já sám, to, co ukazuju, prostě jsou moje vlastní jakoby pochody, které já využívám a vy si můžete zkoušet, co vám to udělá. Každopádně, defend. Kdo chodíte na streamy, určitě víte, tohle je absolutně goated setup, nebudu ani ukazovat nic jiného na defend. Tohle ten setup má tak strašně velký potenciál. Tady dáte jeden slow. Když tady necháváte, musí někdo z vašich teammateů hrát B. No má vaši teammate, ať hrajou 2-3 A, jeden B, kdy on bude tady prostě hrát na info, jakmile někoho spotne nebo půjdou dovnitř. Když mu zavřete tohle, tady mu přijde smoke a on má tady koro jistý freak, ten slow je insane. Vy dáte do garáže volu, ale ne jako cypher trapu tady, ale až tady, aby jinak to volil jen tak. A za to si můžete dát další slow na normální kola. Kdy jak to aktivujou, zavřete slow, můžete do toho píknout ze sajtu. Pokud očekáváte, že půjdou celong, tak tu ten slow nedáte sem, ale dáte si ho sem, takhle na celong. A jako důležitá věc, flash, který je podle mě broken a potáhá vám pravé hry, je tenhle. Tuhle ten flash, jak můžete na něj jak píkovat, neblindne vás, můžete stát pod ním a jenom holdit a když někdo vyjde, tak si prostě můžete ho i flashnout nebo flashnout a pak píknout. Ale na co je důležité, je, že ten flash píská, pokud někdo flash nějak píská a pokud ne, tak ne. Prostě vy máte každé 20 vteřin, pokud není ho tady, takže vy můžete hrát celou dobu i kolem Bčka klidně. Můžete stát tady, jak stojím já, hrát na tu vaší volu klidně. A každých 20 vteřin jenom popovat ten flash šur dokola a vy budete mít info, jestli někdo to Cčko je nebo není. Ta šance, že někdo bude hrát anti v tom kabíčku, pokud vás nebude znát a nebude vědět, že to děláte, tak prostě vždycky to prostě věřte tomu info, jestli to pískne nebo nepískne. A ono i kdyby vás obehral a prošel do site 20 vteřin tak malý interval, že by musel se zbýt někde tady, aby toho nazvané blend, no prostě je tam tak a prostě píš půjde takhle, jo. Je to odevřete a písne to a vy víte, že buď někdo je long, anebo už může být na siteu. Vardíte se do toho Cčka s tím, že už tam někdo bude, anebo víte prostě, že ho máte si holdit. Ale jak říkám, oskoušený setup, insane věc, takhle to hrajte. Ačko, vám někdo lokne a pokud máte ultinu, hrajte Ačko na Rytik, protože nejsilnější ultina, už jsme to využili v minulém gameplayovém videu, tuhle ta ultina, absolutně broken, je to jako killjoy, kterou vám nikdo nemůže zničit. Když to použijete a prostě máte Ačko zadarmo, tady hodíte nějakou další utilitu jenom, tam se lidi budou schovat, nebo když nepůjdou, tak tady máte prostě retake proti klasikům. Takže tohle je 10 z 10 mapa pro vás zatím, pro mě.
Je to insane, samozřejmě nějaký setupy i na Ačko půjdou. Využívejte na ty Vice i to, že ty flashe jsou na zemi, jo. Jak zahra proti Vice, hele, tady máte návod, prostě když někdo bude třeba mít tuhle ten setup, víte o tom, že ho má. Tady můžete dát si flash, kterým oni nebudou vědět, co není vidět, oni nevidí takhle dolů až. Oni nevidí takhle dolů. Když si dáte flash, oni ho nevidí, že jste ho tam dali na začátku kola až za bariéru, takže se vám zneviditelní mezi tím. A potom, až bude někdo tady dupat, máte tady flash na zemi, nikdo nebude čekat flash ze země. Flash ze země, na kterým vy píknete potom ten short. Je to next level. Ze sajtu, jak jsem říkal, můžete mít tady tu srandu, ale opatrně, aby vás neobehrála, je ta sranda samotná. Můžete se takhle napůl ven, napůl dovnitř, ať pro jistotu, to fakt blindne. Můžete hrát tu ten flash, jakmile tady někdo projde, můžete mít třeba volu tady, jakmile někdo projde. Taky se dá zahrát ze sajtu to Vice, ale doporučuji hrát na C. Ten prvotní sad jsem vám ukázal absolutní špica a samozřejmě, pokud by se stalo, že vám vezmou to Cčko, taky můžete hrát na retake tady s tou ultinou, next level, insane. A je to o trochu větší jak kill ultina, takže ani nikdo nemůže zůstat tady. Všichni dostanou detain, všichni dostanou bez zbraní, dáte tuhle tu ultinu, jo. A pokud vy uslyšíte, že utíkají na long, že budou čekat tu vaši ultinu, vy použijete ultinu tady odsaď z midu, ok? Budete vy ulti prostě odsaď. Tady vy ultíte, když budou hrát z longu. A vy můžete doslova jenom jim defusenout spike, když budou hrát na longu, že budou všichni klasiky a pokud budou spomovat po vás v klasikama, tak za první vás ani nemůžou jakože eliminovat a vy je eliminujete naspátek rychlejš. Takže 10-10 mapa, tady je Vice insane a poslouchej tuhle ten guide, budeš dominovat i na Havenu s tou Vice, takže to se zaslouží like. Samozřejmě odběr, pokud tady ještě nemáš, sdílej to kamarádům, ale my ještě nekončíme, protože nám chybí ještě 3 mapy. Hodně nabouchaný video tuto, takže doufám, že jsi rád. A jak říkám, já budu moc rád, pokud už užíváš Mermonkos, tak si mě tam hodíš jako podporu přes můj kód, anebo vyzkoušíš třeba poprvé v životě, nebudeš plně zklamaný, nemělo by tě to ublížit. Jdeme na Icebox, což je bohužel jedna z těch horších map zase pro Vice, každopádně i tak tady mám už nahráno XY her, takže vám ukážu, co jsou ty nejlepší možný pathfinky, abyste měli value s tím agentem, takže na Ačku, basically jste jako swap, vyskačete sem, hodíte tady flash na info a zároveň, když někdo bude pushovat, tak můžete flashnete tlamičku, takhle spíš sem, aby pak dostal blind, jo, ten flash se vykástí skrz stěnu, až sem mě bude pushovat, blind, stáhne to, nedej bože, se netrefí a umře ještě na ten heaven. Tady na Ačku prostě házíte. Je to prostě jako tady na ten mám line-upy na Ačku, tady si slow orby od ruky taky hezky. Tuhle ten může být hodně dobrý, takhle ho bounce nad generátorem, okra bacha prostě vás nikdo nepíkl. Jo, tady mám u těch molíků, že jsou docela jednoduchý, je to jako sejčka, že prostě ty molíky strašně bouncujou, ok? Když jdete Ačku a jste jediný sentinel, tak to je hodně blbý, protože vy nemáte nic čím uhodit záda. Můžete hodit volu na mid, abyste nedostali právě zase nejrychlejší flank. Ale vy nemůžete uhodit celý záda s tou Vice. Je to prostě obejde, bohužel. Vy nemůžete uhodit záda s Vice. Můžete si vybrat jenom, kde byste to zablokovali a nezablokujete to celý. Na Ačku, bohužel. Takže buď si necháte volu na site a doufáte, že máte jinýho sentinela, nebo někdo jiný kouká. Můžete hodit tuhle tu volu, to je insane. Tady se slow orbem. Nejde budete hrát afterplant, nebo budete flank. Dobrý je s tou Vice, taký pinte, co jsem už tady moc nezmínil, že vy hodíte jakoby někde flash. Hodíte někde flash, třeba prostě tu. Je tak na afterplant. Hodíte si ho tady a půjdete pryč. Vy prostě můžete být potom na midu, je to jako killjoy, jo, ale prostě lidi na to furt nemyslí. A vy hodíte flash. Teďka flashete Ačko, vy můžete být už dávno na midu. A lidi si prostě řeknou, aha, tak on je asi na sajtu a prostě nebudu ten flank tolik čekat. Je docela dobrý. Mid moc s tou Vice nehraju, nemám to moc rád. A když už jdeme s týmem mid, tak můžu doporučit ten flash do tuby, takhle z dálky můžu hodit flash do tuby. Budete vidět, jestli někdo pušme nebo ne, pískne to nebo nepískne. Nemůžete flashnout i pro svýho týmeta, co dešuje nahoru za tubu, ale jo, musíte to házet docela. Házíte to docela z nebezpečného jakoby místa. Je to docela nebezpečný to hodit. Jak to tady zkoumáš, vlastně můžete hodit takovýhle flash actually. Takovýhle flash hodíte docela z dálky ještě ze safeu. Může fungovat pro vaše teammatey, který budou dětko bude dešovat na tubu. Můžete pro ně takhle flashnout, ale nemám to moc rád. Co mám rád, je Bčko z Vice, tam mi přijde, že má velkou value. Wall může hodit takhle na záda, takovou šikmu, je to insane. A flash je jako Gekko flashík prostě na info, hodíte takhle sem za roh. Bacha, abyste neflashli sebe nebo teammatey, hoďte ho sem. Píkujte takhle s tím. A tým se budou hodit od sebe, budou blind. A i z dálky budou blind, takže to je dobrý ten flashík jako Gekko flash prostě. Tady vždycky budou lidi blind. Doporučujeme. Chci vlastně to každý na každém mapě line-up, takže jsme tady připravili jeden line-up, který vlastně se taky chci naučit s váma. Měl být mega jednoduchý. A je to na B execute, když půjdete hodně rychle a nebudete potřebovat ten flash. Postavíte se sem.
a hodíte slow zajelou, tak to úplně jednoduchý lineup s tím diamantíkem tady do tuhletý spáry, kliknete, mělo by to padnout na anti-peak zajelou, což actually je insane a jsem rád, že jsem se tam naučil jako z tohoto videjko, tak tuhleto můžete používat, tady ta slomí nebude, ale jo, jen tak do vás nikdo nepíkne, není to špatné, tak tady můžete pro jetku prostě si flashnout takhle, že jo, až jetka půjde sem, můžete flash zajelou, taky insane, tady zase funguje to, když bude ten elementná bomba, můžete dát volu sem a oni aktivují v půl do sajtu a nebudu se dostat na ten spike bude tady prostě ve vole. To taky můžete využít na afterplant. Samozřejmě ultinky, jak je ulti na opět tady, jak stojím, tady vyultíte. Všichni na žlutém nebudou mít zbraně, na sajtu nebudou mít zbraně. Ten je to i na retake. No když jsme u toho retakeu, tak jdeme na defend. Bčko z Vice, absolutně tragický, je to fakt strašný hrát z Vice Bčko, ale když se to podaří hodit tu volu, aspoň na info a půjdete pryč, to může být dobrý na info, když Bčko nechodí. Buď takovouhle, nebo jste se bali, že ji netrefíte, to za těžký trefit, tak hodíte tu rovnou, taky může fungovat, akorát mají víc spaceu. Teď můžete mít nějaký snapy na kontakt, ale co jsem tak zkoušel, je to fakt mizerný tady ta Vice, je to fakt mizerný. Nerad ji hraju na Bčku a overall na tom Iceboxu Vice bohužel není úplně to pravý ořechový, jo. Jako solo sentinel na defendu budete trpět, protože nepokryjete prostě flanky s tou Vice. Bohužel. Můžete po bariéře hodit tady tu volu, která vezme i mid, i jakoby under, jako Sage vola, ale opravdu můžou do tuby. Maximálně, že byste zvládli jako Sage volu hodit tady to. A doufat, že nikdo vám to nekrosne, ale jakmile to někdo krosne, tak prostě zase máte po kontrolu. Je to blbé. To samý náčku, můžete tady tu volu jenom na kontrol. Přečí, že krade vám tady ten, tak tady pak můžete píkovat na aktivaci voli, plešnete, píknete. Doufáte, že všichni mají blind. Nebo hodně rád z Vice hraju tady prostě nahoře. Hodím tuhle ten setup stejný, akorát hraju tady nahoře a píkuju prostě belt. A lidi, co probíhají z panikaří většinou z pozatý voli, že je to. Panikaří, že aktivovali volu, tak doběhnou do elbow, kde můžete mít ještě ready molík a na ten flash píkovat jak elbow, tak to. Není to špatný, každopádně Icebox Vice dal tak 6 z 10, možná 5 z 10, je to podobně špatný jako ten Ascent, možná snad ještě horší. Je to fakt těžký agent. Jakože co o tom agentovi je fakt pravda, je, že to těžký agent. Je hodně flexibilní, dá se s ním udělat hodně věcí, ale se všemi agentama, no s většinou agentů uděláš ty věci, které s ním, s Vice uděláš jednodušeji, jakoby. Myslím si, že to je postavička hodně pro nerdíky, anebo pro vysoké elo. Uvidíme. A další mapa je Lotus. A ještě bych řekl, u té postavičky mi přijde, že potřebujete zkombinovat strašně moc jakoby agentů spojených dohromady, který jakoby potřebujete být zkušený hráči, potřebujete znát trochu Sentinely, potřebujete znát Killjoy, trochu se to hraje jako Killjoy, ale se to trochu hraje jako Breach, trochu se to hraje jako Yoru, trochu se to hraje jako Gekko. Ohledně info jako Gekko, ohledně holdění sajtu jako Killjoy, trošku ale i zároveň jako Cypher, že ta vola se aktivuje trochu jako Cypher trapa a flashujete si pro sebe, píkujete na sebe jako třeba Yoru nebo Phoenix a zároveň info, hrajete s infem jako třeba se Sky nebo s Gekkem. To je strašně moc agentů dohromady zapojených a je to strašně zajímavý pro mě, akorát teda je to fakt těžký agent a proto tady tohoto videjko je takový delší do detailu a ukazuju vám spíš, co já s tím dělám. No náčku, zátak, pojďme teda na Lotus. Tvoje tam fleší klasika, jo. Normálně flashnete, jakoby to byl jiný agent, zase jako, to je prostě jako Breach třeba. Takhle byste flashli s jiným agentem, nebo s Reynou. Jo, takhle to, no, nebo když toho budou hodně fightit, máte jiný flash, nepotřebujete další flash, můžete dát se tuhle ten slow, ten může být jako hodně dobrý. Takhle hodíte slow prostě. Animáci nemají skoro kudy projít, může být hodně dobrý. Vola opět trochu problém na holdění kontrolu, takže když jdete Ačko, tak potřebujete buď full commitnout v pěti, hodíte tu volu, nebo když chcete full control, tak hodíte volu takhle pre-round sem, jako Cypherwire a jdete hrát Cčko, na kterým se můžete flashovat pro sebe takhle, tuhle ten flash plně je dobrý. Ten se dá hodně daleko, do dobrýho anglu, už to nebudu čekat flash odsud. Budu čekat flash prostě odtamtuť a ne takhle už na levo odsud podle mě. Jo, když půjdete Cčko, samozřejmě dáte zase jinou volu. Tady máte ty possible voly. Jo, tady za tak toho tolik jakoby, nemám tady line-upy na slow orbiky. Ale ultinky, hlavně jako chcete, asi na Lotusu se chcete plazit, na Lotusu se s tou Vice chcete plazit. A když budete chodit ze sidem, tak prostě s týmem, tak prostě ultit zase jako kill, že jo? Nemusím to ani jako, když nebudu ty ulti ani zmiňovat, pokud budou stejný jako Killjoy podle mě. Když by byla trochu nějaká jiná než Killjoy, ten na Lotusu je to full Killjoy prostě ultina. Jo, a tady slow weeky třeba můžete zkusit jako Raznade trochu to hodit, jako já to házím takhle Raznade, hodíte takhle, byste nemuseli píknout, hodíte takhle za běhu, jo? Na odraz, otevřete to, tipsy nemůžou píkovat. Tohle je podle mě insane slow. Na Cčku takovej jednoduchý slow, není to lineup, ale potřebujete o něm vědět. Je tady, chcete mířit sem takhle a za běhu hodit tuhle ten slow, když exekutujete. Tohle je insane slow, tohle ten házíte. Takhle házíte prostě všechny možný utility se všemi možnými agentama a s tou Vice nevíma je, prostě je to stejný, je to stejně insane tohleto. Vždycky přemýšlíte nad těma flashem, abyste neflashli vaše teammaty. Tady na longu, jsem actually viděl od někoho nějaký insane flash. Tady mělo být on. Tady přijde do toho rohu.
a namíříte sem, no takhle prostě, takhle, nad tuhle tu šmouhou nahoru. Budete muset prostě trošku aimit, aby se vám to proclo, ale čím víc to budete dělat, tím častěji, tím rychleji na to namíříte podle mě. A to flash se hodí sem, což jakoby je insane. Flashne toho i týpka, co bude stát tady a hold it long. O, oh, neflashne, chyba, musí dopadnout sem ten flash, ještě jednou. Tak mám ho, tak tuhle ten flash, dámy a pánové, to jsem tady nalezl, insane. To je tady, blind, to je tady, samozřejmě, blind. To je tady na offanglu, za smoukem, blind. Takže tady musíte zaseknout tu, tady si musíte zaseknout, tady v té mřížce, tady té skulince. Bam. To není on zase, kámo. Kdyby to bylo třeba trochu tréninku i pro mě. Mám to. Tady v té skulince, tady mě to zastaví. Já jsem tady zastavený od hry. Hlavně tady zastaví. A namířím tady před sebe na tuhle tu šmouhu. Bam. No. Good luck těm, jestli to natrénujete. Insane flashík. A tak trochu horší na té Vice Nolotus. Každopádně na defendu plně je Vice insane. Právě skrz to jsem říkal, že to je trochu jako Gekko. Takže co na defendu budete dělat? Samozřejmě, pokud budete solo sentinel, musíte dát tady volu na B. A to je insane. Dáte si slow sem, abyste lidi donutili plentit tady. To si ještě ukážeme tady, jo, když budou plentit tady, tak vy můžete je vylískat. Minimálně šerifkem. A když budou lidi stát samozřejmě tady, takový naučený video, můžete i vandalem tady vylískat. Jo, tady je to double bang, když budou lidi stát tady. Ale když budou plentit tu, můžete šerifem a donutíte je plentnout právě tuhle tím molíkem. A overall tuhle ten molík je prostě insane. Jo, nemůžu lidi pořádně vyskákat, dá to damage. Tohle ten molík mám hodně rád, nemůžu projít pořádně. Tohle je insane molík, prostě tady je to často. Volnu na B, jeden slow tady na C, ačku musí zarábat teammatey. Každopádně, čím to je insane tady na tom Lotusu je Vice, že jako starý Gekko prostě, nebo jako i teďko vlastně Gekko. Hodíte si, můžete začít až ve Waterflow, můžete začít tady na tom místě, hodíte si tady ten flash, popnete ho, nepísklo to a můžete hrát zase na Bčku, každý vás se teď jenom popovat ten flash, ten nějak na tom havenu. A podle infa, podle toho, jestli to pískne nebo nepískne, tak rotit zpátky do C nebo nerotit, můžete prostě full overrotit to C, pokud ten flash nezničí. Insane. Mám to moc rád, takže tohle je dobrý. Pokud na někoho flashne a začne lupat, zapnete slow a ještě rychle stihnete tady na ten slow zahrát, takže na defendu nice. A kdyby vás poslali na Ačko, tak může stát, hodíte si slow tady. Slow na Ačko hodíte tady. Flash si mrknete sem takhle na lístek. Slow tu. Teoreticky, když odevřu, budete hranout slow. A nebo se hodíte volu tady. Budete volu, se hodíte tady. Půjdu vám Ačko, zapnete si slow, aby neprošli tady. Tady dostanete smoke od týme, to řeknete si od smoke sem nebo sem aspoň. Zapnete si tady ten slow, aby neprošli. Máte 8 vteřin, když budou splitovat, tak půjdou, otevřou. Aktivuje se vola. A vy flashnete. A vyletíte tady jak drak. Teoreticky můžete být, že slow tady hozený. Aktivuje se vola. Vyletíte, good luck týpkům in eSport. Insane setup na 3. Na Lotusu, Vice, 8 z 10. Dobrá mapa pro ní, mám to rád. No, nacházíme se na poslední mapě aktuálního map poolu. Sunset, co a jak tady z Vice? Vzpomená, tak se podívat. Ačko, to solo sentinel, házíte CF trapu basically, jo. Like this, tady by neměli projít. Pohodě, tu je ta vola. Elbow flashujete prostě a teammate takto, jako breach. Flash, poop. Jdete. Tak tady můžete házet slowíky takhle, aby dopadaly na counter rotaci, takhle na schody. Nemohli dělat nic, aby nemohli vycházet ze smoku. Rozkočíte skrz vlastní smoke, jedete dál. After plantíček zase zůstanete klidně na shortu, hodíte tady. After plant flashíček, můžete mít taky ready tady na ten short. Takovouhle bláznovinu můžete mít, bachát naše teammatey, můžete hodit takovýhle flash. Na ten píko pak ze shortu, až budou vybíhat. Můžete tím flashnout ale i pro vaše teammatey na siteu. Když budou lidi vybíhat takhle a někdo bude hrát i na defaultu, můžete flashovat i pro něj. Což podle mě je insane. Pak samozřejmě z tohoto volu můžete hrát i mid. Budete si dát volu na A. Nebo na B. Tohle ta vola nejde dát pre-round, takže musíte počkat po kole. A nebo pokud chcete dát nějakou volu pre-round, můžete hodit tuhletu. Nebo až tuhletu klidně. Jo, takyhle voly můžete hodit, tak se dávají cypherwiry. Flash na mid, máte tady. Tady máte flash na mid. Jo, nebudou ho čekat, nebudou anti, většinou chodí lidi tady takhle se plazit kolem tohohle. I tak dostanou flash, když pushujou. Tam maximálně špatný timing teda můžou chytit, ale myslím si, že
V pořádku, flash, zatím mě nikdo neobehrál na tento flash. Potom můžete se plazit po midu, to je klasika. Na Bčku, nejmechte s oknem, jestli dá prýra hodit do okna ten flash. Jako tuhle ten by mohlo fungovat, tohle ten flash. Takhle nehodíte flash, akorát nevím, jestli to hodí prýround, nejspíš ne. Rivalky vám to pískne na info. Actually nedá tady prýround, akorát nevapuje na roh. A nedá na strop, tuhle ten flash dá ten prýround na strop. Tady se společně naučíme nové věci. Tak to flashne a pískne, jestli tam někdo je nebo není, takže tuhle ten flash určitě můžete využít taky, kdybyste měli housecypera. Nelobinka pro mě, a pak samozřejmě flash pro teammatey. Buď takto, hezky jo, vysoko nad main, insane flash, všichni blind. Nebo pro vaší jetku nebo disku, co bude sešlo, můžete hodit takovýhle flash, ten taky next level, prostě jak brýt. Víte flash až takhle do backside, to je strašně daleko skrz ty zdi, to můžete hodit. Určitě vaše jetka nebude naštvaná, a pak samozřejmě afterplant, molíky prostě před tu bombu, aby se k ní lidi nedostali. A zapnete, když uslyšíte ultinky zase jo. Jak Killjoyka, pokud jste nehráli Killjoyku na Sunsetu, tak jak Killjoyka. Tohle to je insane ultina, když Killjoyka se na Sunsetu moc nehraje, tak vám ukážu. Dvě insane ultiny na atak, tuhle ta ultina, absolutně sír. Nikdo nemůže být nikdo, nikde, prostě musí hrát retake, basically jo. Je to insane. No a na defendu váš stav bude vypadat tak, že budete chtít začínat na Bčku. Zvolu jako Cypher trapou, jo, nejspíš takhle nebo takhle. Slovíček tento. Insane flash vám ukážu nyní, můžete si ho zapsat, tento. Opět takto Cypher kamera. Můžete teda odsaď, aktivuje se vola. Píkujete s flashem, very nice. Možná lepší by byl i takovýhle flash. Jako zjišťu, jsem to hrál možná špatně. Že tento flash. Ano, a s tímto flashem budete píkovat. Akorát tady můžeme někdo offangle, takže pozor na to. Každopádně ta vola se popne, jo, ta vola se popne, takže offangle zmizí. Offangle zmizí, jakmile někdo popne volu, zapnete to, flashnete, píknete, měli byste být v pohodě, já jsem vždycky byl aspoň. Druhý slum můžeme mít tady v marketu, takže na začátku kola chcete vždycky market zavírat, po jedné vteřině to jde zavřít a utečete zpátky na set, takhle chcete hrát vice solo, jo? Pak na Bčku vola nic nedělá, to můžete hrát klidně na top mid a chillujete. Samozřejmě vola může hrát i na top mid, ale myslím si, že to není úplně moc dobrý, no. A když vás pošlou na Ačko zahrát, má pro vás special setup na Ačko, jeden slow zde a tady do elbow setup, insane, tady vola, jo, flash, tady na ten roh přímo toto místo. Pokud se aktivuje vola, flash, peak, free kill a zároveň ten flash, čím je insane, flashuje externě do deepu, jo, takže když bude někdo vzadu, bude full blind, nepokraje. A zároveň ten flash je problém s tím, když chcete píknout do elbow, že když někdo vyjde ze shotu, tak vás zliská. Každopádně ten flash, že dáte přesně se na můj mark, takhle na tuto tečku, actually. Někdo vyběhne ze shortu, vy zrovna budete mít ten play v elbow, tak je velká šance, že ty píkne rovnou do flashe, anebo vy můžete zároveň. A tady to místečko, tady víte, že vás nic neohrožuje, cítíte, že někdo cinká tady ve vašem slovu, nebo že někdo vychází, můžete vy zahrát i takhle na ten flash, takže tohle to je za mě S-tier setup, doporučuji ultinky zase na retake, jo, prostě klasika, tady ultinka, next level, na Bčku taky máte prostě spoustu insane ultiny, ať už tady chcete, tady jak stojím já, z toho místa, nebo když se dokonce dostanete sem. Hraju Afterplant z mainu, je to free. Tuhle ta mapa podle mě 7 10, není nejlepší, není ale zase nejhorší. Podle mě velice good. Nabitý videjku jak blázen, už teď natáčím přes hodinu a 11 minut teď tu chvilku. Věřím, že nějakou hodnotu jste vám přidal, ať se děje cokoliv. Pokusím se vám nahodit i timestampy do popisku. Pokud se došli až sem, napište mi jednu věc, co se vám z tohoto videjka líbila nejvíc. Jaký flash, na jaké mapě, nebo jaký slow, nebo jaká vola. Napište mi jednu věc, napište mi jednu věc do komentářů, budu tím pádem vědět, napište, líbilo se mi a napište to. Budu moc děšný, budu vědět, že jste to koukali, že vám to něco dalo. Takyhle videjka jsem říkal, že často dělat nebudu a zase jsem ho udělal, takže paráda. A jo, sledujte dál Vice Radiant, Road to Radiant Challenge. Mrkněte na sponzory v popisku, už to nebudu zmiňovat, jo, ale máme nové insane partnerství. Zase moc vděčný, takže díky vám i za podporu a díky jim, že tu podporu vidí a takhle mi to nabídli. Jo, that's it. Pak náročný video je na natáčení i na přípravu. Že pokud z trochu jsem budu moc rád, nahodíte i like. Pokud to bude 500 lajků, budu vědět, že do budoucna bude chtít podobný videjka. Nahoďte odběr, pokud náhodou tady jste nový. Pokud jste Vice Main, pokud nechcete přijít do další videjka, nahoďte si zvoneček, protože každý 3 dny, ale i někdy častěji vychází videjka, takže pozor na to. Ať vám neutečou. Zdejte kamarádům, ať víte, jak hrát za Vice nebo i proti Vice. Tady máte poslední nahrání video, které vám doporučuje YouTube. Tady je poslední nahrání video ode mě, který doporučuju já. A sundám vám sluchátka. Vlastně za chvilku letím na stream. Díky moc. To je jinak spajkovou ruka, kdybyste se chtěli. Já letím. Pa, pa.